se už na bránu táhnou. Tome, zápas s takovým soupeřem jako je Lev Poprad, jak se cítil? Tak já si myslím, že už to bylo lepší než proti třeba proti Francouzu nebo Skalici, ale bohužel dneska jsme prohráli a já třeba beru na sebe druhý gol, který jsem tam přestal bruslit a hráč přeze mě střílel, nebo mě střílel z respektive. Takže to no, prohrá, no, bohužel musím se poučit zase z chyb a jít dál. No. Ještě pořád je to příprava, je měsíc do ligy a... Jak bys hodnotil výkon Popradu, který se chce rvát s nejlepšími kluby ruské KHL? Pro mě kluci jako, já nevím, snažili se, ale bylo taky vidět, že to je jejich druhý. Já myslím, že to je jejich druhý zápas byl a šlo na nich vidět taky, že jsou ještě trošku rozhádáni. Ale já si myslím, že kvalita tam je a jsou to mladí kluci taky někteří, pár jich znám a myslím si, že to byl dobrý zápas pro diváky hlavně. Mm-hmm. Čím to, že střel jste měli dost, ale ty góly tam nepadaly? Dá se to tak nějak říct? Tak dá se to určitě říct, jako podle mě tam nebyl takový důraz do brány, jaký by tam měl být a jaký pro nás trenér chce, to tam hlavně chybělo, potom ta Duba zachytal dobře, jako dneska, jako ne, nám tam nepadlo nic, nic se nám tam neodrazilo. Vysklímek třeba tyčka, že? Před zápasem trenér říkal, že nad tvým startem visí otazník, trošku ze zdravotních důvodů. Můžeš trošku specifikovat, co šlo, a že to vypadá to, že to je teda v pořádku, že jsi hrál? Jo, já jsem dostal sekiru v Olomouci a měl jsem naštiplý malíček, ještě pořád to trošku bolí, ale trenér se mě ptal před zápasem, jestli chci hrát, jestli se cítím na 100%, a já jsem řekl, že jo, tak jsem hrál. Dobře. Tak určitě specifický zápas pro mě. Lani jsem tu působil, ale teraz jsem bol jako super, takže vravím zase něco jiné a já si myslím, že to dopadlo dobře. Vítězství 3-1 asi bude dobré, z vašeho pohledu. Tak určitě, bol to náš, dá se povedať, pre niektorých prvý, pre niektorých druhý zápas. Veľa chalanov je nových a dá se povedať, že zohrávame sa. Zase sme prišli na veľké ihrisko, doma trénujeme na malom, takže určité varianty skúšame, prvky. Máme 4 týždne do začiatku ligy, máme toho dosť, takže musíme sa s tým vyrovnať a ja si myslím, že tento zápas mal svoj úroveň aj na to, že to je príprava. Uh-huh. Znovu sa potvrdilo, že ex-vítkovický hráč skoruje do Vítkovickej banky v tvé podobie? Ak ja neviem, ja som si včera len tak nahmatko otvoril Vítkovickú stránku a bol tam nejaký rozhovor s jedným brankárom, sa mi zdá, ten vraví, že určitě, když budeme chtěli gol, tak to šupně mezi nohy, no, tak já jsem to zobral si k srdcu a jsem to tam šupol, no, tak padlo to dávno. Takže bylo to zcela mířené mezi nohy, nebo tak, bylo ze situace? Viac méně, ano. Hráli jste s tou Spiskou, ty jsi nenastoupil, zítra máte zápas v Třinci, to je taky soupeř, proti kterého ty znáš dost dobře z minulé sezóny. Tak určitě, zajtra tam pár chalanov nehrá. Ja hrám a vravím, nás preverí každý super, zajtra hráme na malom ihrisku, zase musíme tam skúsiť tie prvky, ktoré trénujeme doma na tom malom ihrisku, tak verím tomu, že budeme úspešní aj tam a dúfam, že to bude tiež kvalitný zápas. Když sa vrátim Vítkovicím, jak sa ti jevila hra Vítkovic z tej druhej strany, strany soupeře? Tak dá sa to říct? Dá sa povedať, že hej. Vítkovický klub odišli Roman Tomás, ja som odišiel a doplnil sa káder od dvoch, troch hráčov a Bari šiel preč, nehral Marek Malík a tomu som mal svoju sílu a vrajme tá pripravená na to, aby si to tí hráči odskúšali a sadla im tá výstroj a základ je, čo budú predvádzať v líge, ale vrajme toto mu má potenciál, je tam veľa mladých chalanov, skúsených hráčov, takže ja si myslím, že sa pobijú zase o tie najvyššie pozície.